Ahoj. Všimla jsem si, že máš trošičku problémy s chystáním věcí do školy. Tak jsem se rozhodla, že bych ti s tím mohla pomoct, jestli chceš samozřejmě. Může být? Tak fajn. Nachystáme všechny sešity, tušky, pastelky, barvičky, všechno, co budeš potřebovat do školy, do tohoto batoušku. Přinesla jsem ti z brusu nový batoh. Líbí. Pro kluky i pro holky. Má tady takové čtverečky. A tady botáníček. Popruhy na záda. Reflexní prvky, aby tě nic nesrazilo po cestě do školy. A tady i připínání. Když si udáš na záda, můžeš tady vepředu zcvaknout. Připnout. A tak líp držel a nespadl. Chci si ho zkusit? Vyzkoušíme. Tak, když se na záda. Já tady upravím ten popruh na jedné straně. Tak, na druhé straně. Tak, kasu dáme. Tak, a by měl být upravený na tvou velikost. Máš tady tři kapsičky. Tři kapsičky. Jedna je hodně placatá. Dá se tam dát třeba notebook. Nebo rovné papíry. Když nechceš, aby se pokrčily, třeba referát. Má tady i tajnou vnitřní kapsu. Na cennosti, jako mobil, peněženku. Pak jsou tady vnitřní kapsičky, na tušky, propisky, drobnosti. Potom přední kapsička. Líbí? Může být? Tak jo. A do tohohle batušku společně naládujeme všechno vybavení, co by se mohlo hodit ve školu. Takže začneme s poustrem. Vybrala jsem tady tohle černé s růžovou modrýma kytičkama. Pak jsou tady ještě nějaké vzory. Může být? Líbí? Je z boku průhledné. Takže ten nepořádek, který v poutře pravděpodobně bude, nepůjde zase tak moc vidět, ale můžeš se podívat z boku. Co tam máš, co zrovna potřebuješ. Je na zip. Tak. A dovnitř. Dále všechno, co budeš potřebovat. Vybrala jsem. Tady je tuhle tušku. Dám ten batoh tam dolů. Tušku. Propisku. Která by měla být vyrobena ekologicky. Je vlastně ta středová část. Je z papíru nebo z bambusu. A je to klasická tuška. Budeš potřebovat určitě propisku. Pak budeš určitě potřebovat tohle. Tohle je speciální magické pero. To je něco jako centropen. Ale takovéhle tenoučké. Takovéhle tenoučké. Když s ním něco napíšeš. A v
potom si řekneš, a safra, takhle to nemělo být, tam mělo být měkké místo tvrdé i. Tak, vezmeš tady ten druhý konec a vygumuješ to. Dá se to vygumovat a přepsat znovu. Jenom pozor, když něco s tímhle perem napíšeš a necháš to třeba na slunci několik dnů, tak to potom zmizí a vyblene. Takže uchovávat ve tmě, v sešitě, všechny tady ty psaní. Jak se potom může stát, že k tomu přijdeš a už to tam nebude napsané. To se mi taky stalo. Takže tohle je magické pero, které můžeš opravovat, gumovat tady tímhle koncem. Dál budeš určitě potřebovat tužku. Klasická tužka. Měkká, tady guma. Takže tužku. No. A určitě budeš ještě potřebovat zvýrazňovače. Důležitých úkolů, domácích úkolů, zvýrazňování, ať už třeba slovíček do angličtiny nebo jiného jazyku, nebo důležitých letopočtů v dějepise, zeměpise, vzorečku v chemii, důležitých údajů v matematice, fyzice, nebo biologii. Takže tyhle dva zvýrazňovače, jeden je zelený, jeden je oranžový. Tak mám ještě zvýrazňovat. Až něco budeš zvýrazňovat, tak chviličku počkej, než ta barva zaschne. Aby se ti to potom nerozmazalo, když třeba rukou tam budeš potom dál psát. Tak se to vezmi rozněvače. A už se nám to pouzdro začíná plnit. Podívej z boku. Z boku můžeš vidět, co všechno už tam máme. Určitě budeš potřebovat kružítko do matematiky i fyziky možná. Kružítko. A tohle se dá zaaretovat, to znamená zaseknout v té pozici, jak chceš, aby se ti nerozjíždělo, když děláš kružnice, aby to potom nebyla spirála. Tak podívej, tady nahoře takový červený kolíček, který se dá sem. Tak. A teď, když je to takhle odaretované, tak si můžu to kružitko rozevřít. Tady je vlastně schovaný ten bodec, aby se na někdo neporanil. Zapíchnout a obkružit. Zapíchnout a obkružit. No, správně. Aby se to mělo jakoby na tu pozici. Aby se to mělo znovu aretovat, aby se nehýbalo, aby se mělo obkroužit. I když já jsem na to občas zapomínala, jako funguje to i tak, ale lepší to používat. A potom, když ho chceš dát zase zpátky a zavřeš. Takže tak, schováme špičku, aby se nikdo nezranil. Takže to je kružítko. Potom tady, tohle se dá vyšroubovat a vyměnit tu, kde by ti to šlo. Ale myslím si, že tady je docela dost. Takže kružitko. Dnes si budeš dělat kružnice jenom tak od oka. To bych hned poznala. Pak
budeš potřebovat pravítko. Tohle je 20 cm. Pravítkem rýsování. A to se nám nebude, se to pouzdra. Je moc velké. Takže ho dám potom bokem do toho batohu. Dál budeš určitě potřebovat lepidlo. Lepidlo na lepení, přilepování, slepování do výtvarky na různé projekty. Takže lepidlo. Pak jsem přidala i červený zvýrazňovač, červenou tušku, kterou si můžeš potrhovat, zvýrazňovat, kroužkovat důležité věci. Škrtat to důležité. Cokoliv, co potřebuješ. Takže červená tuška. A samozřejmě guma. Tohle je taková funny guma, která se dá takhle vyklopit. Můžeš gumovat. A potom, když skončí s gumováním, tak guma na gumování se vždycky hodí. A ještě záložku do knížky, ať už třeba budeš něco číst ve škole, potřebuješ si to založit, aby jsme viděli, jak jsi skončil. Je to napsané bookmark. A je to taková zábavná záložka, protože tady je ručička. Takže když to dáš do nějakého sešitu, takhle, tak se to bude trčit ta ručička, jak kdybys tam někoho přivřela. Což mi přišlo vtipné a zábavné. Tak to bude tohle záležko. Jako poslední věc bych to pouzdra určitě dala kancelářské sponky. A tohle jsou hezké barevné, takže si můžeš oddělovat jednotlivé předměty. Třeba si řekneš, že dějepis bude modře, zeměpis bude zeleně, fyzika bude bílá, matika bude růžový, je to jedno. Je takovéhle krásné kancelářské sponky. Které ti dám taky do pouzdra. Tak. A tím je naše pouzdro docela plné. Vidíš, docela dost věcí tam máme. Docela plné. Takže ho zavřu. A dáme ho do botu. Dali bych ho do přední kapsičky. Tak. Dáme tam tomto pravítko. Musíme zbalit nějaké sešity. Dala jsem široký výběr sešitů do každého předmětu něco. I když dá se psát
přední strany jeden předmět, ze zadní strany další předmět, nebo třeba pokud máš matiku a potom matiku seminář nebo matiku cviko, dá se to kombinovat, psát semináře za dom a normální předměty, potom přední matiku z přední strany, ale to je spíš pro středoškoláky, vysokoškoláky. Já jsem psala třeba i třetí předmět odprostřed, což moc nedoporučuju, ale je to taky možnost. Tak určitě budeš potřebovat malý sešit a pětkový sešit. A pětkový sešit, ten má 60 listů a je nelinkovaný, je čistý. Nelinkovaný. Takže tenhle sešit dáme do té střední kapsičky. Tak. Pak tady mám druhý sešit, který je taky nelinkovaný, taky A5. S takovým barevnějším potiskem bude se určitě hodit. Je dobré mít vždycky více sešitů. Tady mám čtverečkovaný sešit. Čtverečkovaný sešit. Je to A4. Má 40 listů. A ten sešit by byl určitě dobrý do chemie. Přesně nevím, proč zrovna čtverečkovaný sešit do chemie, ale dělá vás to tak, takže sešit do chemie. Ten větší nebo to je velké kapsičky. Tak. No, pak tady máme další nelinkovaný sešit, který je velký. Velký nelinkovaný sešit. Ten má 40 listů, může být na rysování, do matiky, fyziky, do výtvarky, na poznámky. Tak. A tak tady máme několik podobných velkých nelinkovaných sešitů, které se hodí skoro do všech předmětů. Máme tady 1, 2, 3, 4, 5. Máme tady 5 velkých nelinkovaných sešitů. Tak. Takže bychom měli sešity pouzdro, takže máš kam psát a čím psát. To je docela důležité. Potom bych ještě ti mohla dát tady tenhle slabikář, s krtečkem. Tady krteček, co ovnička, co tam ještě je? Víc krtečka. Je můj slabikář z první třídy. Pro vysokoškoláky se to asi úplně nehodí, ale kdo ví? Takže tenhle slabikář. Kde jsou ještě vystřížené písmenka? Ta slabiky to tu se ne, ni, ni, te, ti, ti. Takže uděláte slabikář s krtečkem. To se hodí úplně pro ty nejmenší. A určitě si ještě musíš vzít pastelky, protože pastelky jsou skvělé do výtvarky, na potrhování, na kreslení, ať už obrázku do biologie, chemie, jiných předmětů. Pastelky je prostě must have. Tady je jich
24 barev. 24 barev. Tady mám všechny ty barvy. Od černé, hnědé, fialové, přes modrou, zelenou, žlutou, hnědou, oranžovou, béžovou, až po nějaké růžové, červené. Takže široký odstín barev. Si tohle dělučí taky dávám tady do té střední kapsičky. A potom ještě tyhle malé pastelky, mini pastelky, kdyby se ti nechtě vytáhnout ty velké, jen takové, jich tady 2, 4, 6, modrá, zelená, světozelená, žlutá, fialová, červená, takové mini pastelky. Sem do kapsičky. Tak. No a potom si ještě musíš určitě vzít tuhle tabulku. Je zastíratelná tabule, když něco napíšeš. Tak to můžeš se třít rukou, úplně doporučuji, nějakým kapesníkem, hadříkem nebo něčím. Píši se na to černýma fixkama, musí být speciální, nesmí to být lihovky, i když potom se to dá zachránit. Když tam píše nesmazatelnou fixku, tak se to dá lihem setřít. Z této strany jsou řádky. Z této strany je bílý prostor, volný. Takže řádky, bílý prostor. Do té střední kapsičky. A ještě nesmíme zapomenout na tvé brýle. Které by se měly správně nosit. Správně. Abys viděla na tabuli. Takže brýle. Dále. Mobil, kam jsem přidělala tohle držátko. Tak když telefonuješ, halo, tak ti nespadne, můžeš utřít. Když jdeš po chodbě, když utíkáš na oběd, drží. Takže mobil, dám tady do té vnitřní kapsičky. Tak. Peněženku se všemi doklady. Nebo kdyby jsi chtěla něco koupit na svačinu. Tak. A nakonec klíče. Klíče od domu. Klíče od šatny. Na modré klíčence, kterou si můžu pověsit kolem krku, aby se náhodou neztratili. A tady je potom malé poutko na čip. Od školy, od dveří, podle toho, jaká je to škola, nebo na obědy. Takže to dáme sem. A to je všechno. A jsme zbaleni připraveni do školy. Všechno zavřu. Tak. Je to trochu těžší, ale pořád jsem prý. Jo, teď už stačí jenom třeba toho na záda a vyrazím do školy. Nechám ho tady vedle tvojí postele, až se vzbudíš. Všechny tvé věci budou tady pěkně, pečlivě nachystané. Tak jo, dobrou noc.
Thank you.